Zdravím všechny soukolistky a soukolisty. Gratuluju k letošní sezóně plný úspěchů a přeju vám hodně štěstí a sportovních úspěchů do další sezóny. Makejte na tvrdo. Fotbalisti, já a mý spoluhráči se snažíme dostat na vrchol toho našeho sportu, stejně jako vy. A když se podíváme, co se nám podařilo to zasáhnout, tak musíme říct jenom klobouk dolů. Takže vám gratulujem a doufám, že příští rok přidáte další medaile do sbírky. Ještě víc medailí. Bojujte. Hi, Czech softball. Before I chose basketball, I played baseball and softball, and I know how tough it is, and I was surprised about hearing you guys' successful season. So I hope you guys have a great year, and I wish you guys all the best for your upcoming seasons. Čau, softballisti. Ani jsem nevěděl, že máte tolik medailí, takové úspěchy by byly mimořádné v každém sportu. Máte za sebou opravdu úspěšný rok, tak ať se vám daří v těch příštích. Jenom si pořiďte trošku větší količko na trofeje. Ahojte, chtěl bych pozdravit český softball a chtěl bych pogratulovat k vydařené sezóně plné medailí a doufám, že to takhle tak udržíte i do příštích sezón a přeji hodně štěstí. Ahoj softballisti, gratuluju k letošním úspěchům na mistrovství Evropy ve všech kategoriích. Je to neskutečný, tyhle výsledky se jen tak nepotkávají dennodenně a teď ještě prorazit na mistrovství světa. K tomu vám přeju hodně štěstí a zdraví. Ondřej Sinek. Zdravíme český softball, moc vám gratulujeme k letošní výjimečné sezóně a do dalších let přejeme spousta úspěchů. Ahoj. Čau.